To je horolezecká stěna, je tady udělaná. Kdyby někdo chtěl a byl v Pompenu a rád leze po těchto těch věcech, tak tady je. Aeon Mall je největší kambodžské středisko a nákupní centrum. Tento japonský gigant má velkolepé plány do budoucna a chce být moderní destinací, kde najdete vše pro život. Plány do budoucna. Moderní destinace. V nákupním centru najdete obchody, jako je Decathlon. Podíváme se do Decathlonu a podíváme se i do toho, co mě napadá. Fila a jiné známé značky. Koukám, tady mají Fila. Original. V posledním patře střediska se nachází zajímavě vymyšlený park, kde se můžete procházet a dopřávat si odpočinku v klimatickém prostředí. Ono to bude zřejmě myšlený tady, jakože to bude park moderní tady, nějaký jako udělaný nahoře. V druhém patře objektu naleznete koutek pro děti, zábavné aktivity, jako je horolezecká stěna, koupaliště, pískoviště, pro lyzačky, trampolíny. A je hopsání, hop, hop. Romantický park s příjemnou muzikou a živými rostlinami. Vše je situované pod širým nebem. Ve stejném podlaží jsou restaurace, kavárny, zákusky, nápoje, oblíbené sushi bary. Kde ty sushi bufety jsou? 10% sleva. Kde jíte v neomezeném množství. Tyto velké obchody najdete v Phnom Penh na třech místech. My jsme se jeli podívat do Aeon Mall 3, který byl vytvořen zatím jako poslední a největší. Jsem zvědavej, tak se tam jdem podívat a vy pojďte s námi. Čauky lidi, já vás zdravím. Dneska jsme u největšího centra tady v Kambodži. Jmenuje se to Aeon. Jdeme se tam podívat. Ona je tam teda zakázaná kamera, takže já si ji zase dám někam, aby to bylo vidět. Ukážu vám tady jeden z největších obchodňáků, co tady vůbec v Kambodži je. Tak jdem na to. To je něco jako terminál 21 v Tajsku. Tady nějaký vyhlašování soutěže. Jdeme se podívat nahoru. Vypadá to, že to má tři podlaží. Možná čtyři, to masáže. Boty. Co to je? Skerf. Plány do budoucna. Moderní destinace. Máme slona, kterýho mám verbu. Changa, tajsky. Se jdem podívat dál, to je, že je to hodně velký, ale nahoře. Koukám, to je tam, jak by byly nějaký bejváky. Nebo tam dojdeme podívat. Je to tady prošmejíme, když jsme tady. Tady elektronika. Lego. Tak jsme zase opatrovejš. Máme nahoře, to vypadá nějaká vyhlídka nebo něco takového. Jdeme nahoru na tu vyhlídku, nebo co to tam je. Jsme u střechy, tady jsou všude, koukám, prodejný jídla. Koukám, tady je tobogán. Dolů můžeme jít s tobogánem, ať nemusíme chodit těžký. Že to mají takhle spojený, doufám, že nejdeme do toho tobogánu. Tobogán je tady. A tady je to rozdělený, dobrý. Tak jsem to trefil. 100 metrů, 150 metrů, co to je? Jak nějaká dráha. Měli trávník. Tady je to asi nějaká příprava pro něco. Tady budou asi nějaký hřiště dělaný pro děti. Na obrazovce velký rybky. Ono to bude zřejmě myšlený tady, jakože to bude park moderní tady, nějaký jako udělaný nahoře, kde můžou se lidi procházet. Že nemusí venku v tom městě, ale můžou tady prostě pobíhat a dělat si nějaký sportovní aktivity tady nahoře v centru toho shopu. Zajímavě vymyšlený. Udělaný jakože umělej trávník. Stezka. A tady dole hned velikánský obchod. Aeon. By to měla být číslo 3. Jo, oni jsou ještě dva a ty jsou v centru města. Jo, kolem těch jsem jel, ale ještě jsme se tam nebyli podívat. Tady to, kolem toho jsme taky jezdili. Tak mi dneska napadlo se sem jít podívat. Protože jsem ještě v žádném takhle velkém obchodu tady v Kambodži nebyl. No, takže. Já třeba to prozkoumat. Jsou nějaký kejky namalovaný. Open D, Open A, Open C. Tady jsou toalety nahoře, ve čtvrtém patře nebo v pátém. Co je to tady? A tady možná je vyhlídka len. Proč jsou tady ty dveře? Takže jo? Tyjo. To je hezký. Je dětský park tady udělaný. Stany. Co to je? Ticket before entry. Jo, tady můžete si
si udělat nějaký večerní relax. Asi si tady objedne nějaký jídlo. To je pěkný to tady. Světlušky. Tak, jdeme se kouknout teda dolů. Tady všude jsou ty stany, kde se můžete dělat relax. To je hezký. Svícení všechno. Tamhle jsou rozsvícení stromy. A tady taky jsou ty stromky rozsvícený. Plus voda. Tady je udělaná živá zahrada. Tady si můžete sednout pěkně pod širým nebem. Jsou tady udělané sedačky a udělaná jakože ta umělá příroda. Nebo umělá příroda, možná je to živý. Tak zkusíme opatrnit výtahem, liftem. Tak pojď, mámu. Pojď. Ne. Tady ten léte nejde. Tady to ukazuje, že je v druhém patře, ale a bliká a nic neděje. Tak to vezmeme pěškobusem. Tady jsme ve dvojce, ale nevím, jestli se tam dostaneme tudy. Jídelný. Jo, jsme tady v opatroní čtyř. Tak tady je ten tenisový kurt, nebo co to je? A tady nějaký stánek udělaný. Co to je za stánek? Tropical Garden. Tě, tady se dá sedět mezi tím. To je fakt hezký. Na střeše toho velkého obchodního centra tady je to udělané. To je fakt pěkný. Je? Muzika tady hraje. Můžete se tady procházet. Lasery jsou tady všude. Je to živý? Jo, to jsou normálně živý stromy. A tady to bliká, to je jak na Vánoce. Nějaký strom. Ne, tohle je fake. No, tohle je taky plastový. Ale tohle není plastový, ale it's here, it's no fake. Tohle je normální strom. Stromy jsou živý. Tady jsme jak v nějakém Disneylandu. Akorát mezi stromama. No, tady je udělaný ten dětský park. Jak jsme koukali ze zhora tamhle někde. No, tady je skrz vidět do toho obchodního centra. Jsme koukali tamhle ze zhora. Tady na tenhle ten vodotrysk. No, tam se koupou, jo, v tom děti. Jako zároveň bazén dělaný. Že jo? To je pro malé děti udělaný bazén. Swimming? You go on swimming? Tady pískoviště pro děti udělané. Only for kids. Je? Se vykoupat. Tak, tady pískoviště. Jsem si je. Tak, nikdo na pláži. To vidím poprvé takovýhle dětský koutek. Kde je písek, koupaliště, tyhle věci, fakt zajímavý. Co to je tady? Jo, tady. Vidíš? Tak běž, mámo. Tak běž. Běž? You ask? Třeba ne? No for me. I don't know. You ask you how much you for this? Tamhle nějaká prolejzačka. Tamhle leze dítě. Se směje. To je horolezecká stěna, je tady udělaná. Kdyby někdo chtěl a byl v Pompenu a rád leze po těchto těch věcech, tak tady je. A vypadá to, že to je zadarmo asi. No, jestli máte děti, tak je můžete vkydnout sem do dětského koutku. Můžou se tady koupat, můžou se tady hrát. Na pískovišti, tady jezdit na nějaký tej, já nevím, jak se to jmenuje. To už vypadávají normálně český slova z pusy. Tady máme vodotrysk.
Tady pro ty děti udělaný hodně těch zábavných věcí. Tady je hopsání, hop, hop. Jo, tady už taky přijde odpadky. Papír, plast, glas. Když někam s dětma jít, tak sem. Tady se fakt děti vyblbnou. A jsou v čistém prostředí, nemusíte se bát, že něco uštkne. To je tady nějaká jídelna. Co to je? Bar? Jo, to je pizza. To je pizza. Je pizzerka. No, tady, to je pizza ve tvaru srdíčka, tyhle za 11 dolarů. No, pojď si nechat. Tak, jdeme se podívat jinam. Jdeme se podívat a nejen jinam, ale do patroníž. A nebo dovnitř do obchodňáku. Tady malej tobogán pro děti. Nějaký ovocní šejky. Kolik stojí? 2 dolary, je tam něco 2,80. Jo, tady už vidíte, že se dá platit tady kartou. Ještě jsem nekupoval dva, ženský to nechutná, ale mě to chutná. To je všechno čerstvý, když se uděláte krevety, nějaký voucher na to, 15% sleva. No, sem se koukneme kdy příště. Tady má někdo narozeniny. To jsou asi jak ty pojízdní. Pro děti 5,60 a pro dospělého 13,50. Nevím, na jak dlouho tady můžeš sedět. Tyhle ty sushi bufety, co jsou? 10% sleva. Jo, jsou pici. Jídla 17 dolarů. Tak je to dražší, no. Tak s tím se dá počítat v takovémhle velkém obchodňáku. Ty místa tady něco stojí, to není jak na ulici venku. Tady nějaká další japonská restaurace. Zmrzlina. Zmrzlový pohár 5 dolarů, 4 dolary. Tady je další nějaký suky ten sup. To jsou polívky. Obědy 12,50, večeře 14,50. Pizza. Italská. Jo, to si normálně můžete ty jogurty tady sami točit, jo, z toho. 100 gramů 7,60. Něco 2 dolary za jogurt, za 100 gramů. Jo, tady jsou k tomu nějaký přílohy udělaný. No, přílohy, ty doplňky, nějaký hamburgery, dortíky, sladkosti. Tak budeme slušení. Taky dáme plast do plastu, šup. Budeme třídit. Hodinky. 79 dolarů, ale hranolky large, jumbo, mega, giga. A lítivé jsou za 2 dolary. No, to by se ti líbilo, jo? No. Pro králíky a pro ní. A já budu sedět tady. Ne. Ne. Together. Foto. Tady budou tamní hadry, nějaký sportovní věci, boty a tak. Ale koukneme se tady sklán. Braille, herečky. No, for kitty, for children. To pro děti. No, to určitě není pro kočku. Jo, ale to by tady něco mohli mít pro zvířata, když jsme tady. Banky, FTB, taky banka. My to furt třebujeme na to Ion. To je jak Eon v Čechách, ne? Elektrika. Je to přímo specializovaná banka pro Ion. Kanadská banka. Tady jsou sami banky. No to vede až tam někam do zádu. To je fakt veliký. Cooking for cooking. Everything for cooking. Only 24? No. No, 24% down. 300 dolar. Really? 300. 300 dolarů. Jo, tady na grilování, ale 130 dolarů. No tady termosky. Na furt, 50 dolarů, 50 dolarů. 40 dolarů, tyjo, za termosku, to mi přijde docela dost. Jo. Tady mají nějaký levnější věci. Japonský nějaký obchod. Jo, jsi chtěla brýle, ne? You want it? No, for sun. Chtěla brýle sluneční, tak tady by měla
potapit. 1,9 dolarů, všechno koukám za 1,9 dolarů. Za 2 dolary všechno. Necelý. No tady taky. Jo, to je mezi zuby. Jo, tady mají hadry pro... Kitty. Pro kitinu. Kitty. Obleček. My one for kitty? For a bit sam. Je, to je pro králíky. Pro malý psy, ale tak tady pro kočku. Hej, můžem sestavit si jméno. Máš jméno ty. Ale já tady svoje bych asi nesestavil. Tady nevidím nikde v... Jsem tady. Ha, tady. I. And you put in Europa. V-O. Je tohle, jo, to je tvrdý I. V nikdy nevidím, V-čko. Vidím jenom tvrdý I. Ale tak ono by to šlo nahradit, ne? Co? Místo V-čka. Jo. N. Já. No, this one, no. Zase jsem něco rosto. Jsem tady, já jsem něco rozjíbal. I know, understand. Co to je? Nějaká štětka, ty vole. Nevím. Načištění, to je to. Karabina. Jsem tady chtěl vždycky ukázat, že tohle to by si mohla koupit na pití. To je na omáčky. Budu muset začít víc mluvit. Abych si obnovil českou zásobu slov. To je tamhle stan. You want home? Ale to je levný. Za 30 dolarů si můžem koupit bývák. Do I have home for 30 dolary? Yeah. Decathlon? Ne. Kohna Japan. Jo, Decathlon je tady vedle. Podíváme se do Decathlonu a podíváme se i do toho Kohna Japanu. Do Decathlonu jsem chodil docela rád nakupovat v Evropě. Jo, protože mají některé věci docela zajímavé. I zajímavý peníze. Jo, to už je tady vidět za 3 dolary, 4 dolary nějaký věci. Ty hele, činku, chceš činku? 10 kilová, co? No, for you? Co to je? To je desítka. Půl kilová, jo? Co to je? Jak nějaká neprůstřelná vesta. Tak ten Decathlon byl vždycky docela levný. To je pěkný boty. Jo, tady jsou lampičky. Je 14 dolarů. Přemýšlel o nějaké lidi. Tady mají hločku. Ale nevím, jestli by to nepropíchlo. 459 dolarů stojí. Jo, takhle je to složen v tom bagu, jo. Je to těžký? To má tak 15-20 kg. No a uvaze 230 kg, jo. Takhle 18 kg to váží. 103 cm, 400 cm. 4 metrová. Hej, mají pěkný kolesa. To je elektrická koloběžka. 119. Dolarů, 129 dolarů, 89 dolarů. Here for electric. For electric. Už asi s malou kamerou, protože v Decathlonu hlásili, že mám v ruce kameru, takže teď koncem si to přendal zase do toho malého a jdeme se podívat do toho druhého obchodu. Ten by mohl být levnej taky, jak Decathlon. Jsem si myslel, že ten obchod bude levnej, ale není, je drahý. Decathlon je hodně levnější. Není to levný, je to docela natažený. Jo, za takovýhle grill 90 dolarů. Ale už hlásili, že mají za chvilku zavírat, tak jak uvidíme, jak tady ještě dlouho budeme. Koukám, tady mají Fila. Originál. Pod nich mám boty. Ty docela drží. Fila není špatná. Ale schválně kouknu tady, jaký jsou ceny u takových bot. No? 400, ne, jsem se lek. 90 dolarů. 60 dolarů. 70. No, to bude podobný evropským cenám. Tady mají telefony, co to je? To je Tecno. To je vlastně Tecno. Nějaká nová značka. Spark 129 dolarů, 159 dolarů, 156 giga, paměť, telefony, jsou levní telefony, 159 dolarů. Zajímavý telefon za parkače, na to kašlu asi taky asi kupovat, jsem si koupil předtím toho opováky 1000 dolarů a zlobí to, to je to samý jak jabka a všechno, přijde mi to zbytečně vyhazování peněz za takovýhle věci. No. Tady koupím a jdeme směrem
motorce a pojedeme zpátek domů. Tak jsem vám zase tady něco přinesli novýho, abyste viděli, že jsou tady i takovýhle velikánský obchody v Kambodži, abyste mohli posoudit nebo vidět, co by vás mohlo zajímat. Já vám dám zase dolů do odkazu videa, dám vám adresy z Google Map a můžete se podívat, kde jsou tyhle ty obchodíky. Jsou tři nebo dva jsou v centru a tenhle ten je na okraji. Ale je to hodně velký, jo. My jsme sem přijeli večer, protože přes den je fakt horko, takže jsme přijeli večer a jenom jsme to takhle tady prošli narychlo, aby jsme se podívali, co tady všechno je a co tady nabízí. Mezi tím, co jsme byli vevnitř, tak pršelo, tyjo, ale to byla rána teďkon do hlavy, vevnitř, jak je tam klimatizace, tak krásný chládek a vylezeš ven a tyjo, to je normálně, jak když dostaneš ránu do hlavy tyjo baseballku. Tyjo, prší, a dusno jako prase.